případně. A tak já jsem si tady udělal poznámku, že jako ten můj úkol je zamyslet se nad příběhem podnikatele. Čím si prošel a jak uvažuje. Dobře, rozumím. A akorát, když jsem viděl, kolik už toho všechno jako řekl po sobě, jako lineárně, tak mi přijde, že je blbost se tě ptát. Ty jsi chodil na školu, pak jsi studoval, pak jsi dělal korporát, pak jsi dělal tohle, tak jsem si tady udělal jako spoustu poznámek k nějakým jako tématům, co mi přijdou, že jsou zajímavé a možná dohromady jako by se staví tam. Zkusme cokoliv. A možná bych se na to podíval i jako z pohledu, trošku z toho pohledu studenta, nebo jako pro studenta, jako v tom něco hledat. Takže dobře. Mě možná zajímá třeba, v čem vidíš přínos korporátu. Já vím, že nemáš rád, ale dneska je to taková ta mainstreamová cesta, mi přijde, protože všichni jsou, ty firmy jsou lačné, že jo, po studentech, po absolventech. A já, co vidím ve škole, nebo že je aspoň, tak to je prostě trtivá většina, když pracuje jako ta velká firma, protože to je jako tak. Já bych si přál, kdyby jsme mohli, korporace třeba, je jedno z témat, který bych si přál, aby jsme mohli víc osvětlit, co to je, protože ji nerozumíme, stejně jako nerozumíme tomu, co je kapitalismus, nebo ten druh kapitalismu, který my tady od Václava Klause jsme dostali, tak to jsou takový jako témata, který určujou naše životy, je to jako voda pro ryby, je to prostě neviditelný a málo jim rozumíme. Korporace, jak já jsem pochopil její DNA, tak vznikla proto v tom středověku, jak jsem ti říkal vlastně, tam jsi schopný dohledat prvopočátky toho, čemu říkáme korporace, tak v DNA vidíš extrakci hodnoty od zákazníků, zaměstnanců a komunit, kde korporace působí. V DNA korporace není dlouhodobá, jak to říct, prosperita míst, kde korporace působí, nebo zaměstnanců a zákazníků. Prostě je to stroj na peníze, je to způsob, jak prostě vysát hodnotu z míst a z lidí. Takže já přínos jako... Pro tebe něco, že tě to něco naučilo třeba, nebo... No, jako tak... Jo, mohl bych zkusit sobecký pohled, což mi ale přijde takový, jako že... Jo, že je potřeba se vždycky podívat, jaký to má jako společenský dopad ta korporace, že to opravdu... A že my jsme zrovna část světa, kde jsme o ten život dost přišli díky tomu, že s počátkem 90. let okamžitě prostě sem přišly korporace. Že jo, my jsme, když si představíš, podíváš se na filmy pro pamětníky, zkusíš se jako rozpomenout, jak to tady asi vypadalo do 20. let a 30. tak vlastně ti dojde, že s 39. rokem, jak to, nebo 40. 41. my jsme přišli vlastně o veškerý židovský podnikatele, obchodníky. Představ si, vzpomín si na ty dobové fotky nebo nějaký ty filmy, jak ty městečka byly pestrý, to prostě, že to byl obuvník, potravinář, já nevím, jeden vedle druhýho. Po roce 45 my jsme přišli o veškerý německý podnikatele, kterých tady byly miliony, že jo, podnikatelů, tenkrát většina lidí byli podnikatelé, že jo, nebo dalo by se to z toho dnešního, když bys se podíval na zaměstnance a podnikatele, tak nejdřív to byli Židi, pak to byli Němci a v roce 48, nebo po roce 48, zase to nebylo jako ze dne na den, jsme přišli o český podnikatele, obchodníky, živnostníky a přišli socialistický, komunistický rajky a družstva, takový ty obří jako ala sovětský podniky, kde v roce 89 jsme měli pocit, že to je všechno přežitý, že se to prostě musí škrtnout a teď se to vlastně jako rozdalo a rozkradlo. A za velmi lacino se to v mnoha případech prodalo právě těm nadnárodním konglomerátům. V jejich DNA je právě vysát tu hodnotu, a kde najednou jako už nebylo kde vysávat, a teď se otevřely tyhle ty skvělý východní trhy, že jo, no, tak jako paráda. No a dnes, když se podíváš do mnoha částí naší země, tak vidíš Billa, Lidl, Kaufland, firma na montáž tohodle, firma na montáž tohodle, a vidíš, že většina lidí pracuje u korporací, vydělává tam nějaký ty peníze v nějakých podmínkách, zpravidla ne úplně lidských, zdravých a udržitelných, a ty peníze pak utratí zase u korporací. A ty peníze odcházejí
někam, ta hodnota, ta odchází někam úplně pryč, nezůstává tady. Není to prostě něco, co by té naší společnosti pomáhalo k tomu, aby jsme se měli dobře, protože my nejsme schopní, ta ekonomika není postavená tak, aby jsme fungovali jeden s druhým, že jo? Aby ty jsi vyráběl něco a já se to mohl prostě od tebe pořídit. Je to prostě přes tyhle ty velký prostředníky korporátní. A v tom já vidím jako velkou nepřínosnost, velmi, až bych se nebál říct zlý, je to něco, co prostě potřebujeme reformovat. No a furt ti neodpovídám, jo. Sobecky asi jsem se tam něco naučil, ale jako spíš, já jsem dělal v korporátním marketingu, jsem manipuloval lidi do toho, aby si kupovali prostě zbytečný, škodlivý věci a říkám, že se za to budu smažit v pekle prostě, jako že člověk je vždycky chytrej až po bitvě, že jo, tenkrát mi to nedocházelo, ale dneska, když bych se mohl rozhodnout znova, já bych tam nechtěl jít, prostě, já bych nevlez do korporace. A leká mě, kolik studentů, absolventů vysokých škol chce jít pracovat do korporace a přál bych si, aby jsme si dokázali nalít čistýho vína a říct si, co to vlastně ta korporace je a co s náma jako se společností dělá. A se světem, s planetou, že jo. A to je jiný téma. Děkuju. Mě zajímá teda vlastně, proč teda děláš to, co děláš. Co je tvoje proč a jestli se to třeba změnilo od doby, co jsi třeba založil People.com do dneška, protože že ty tvoje aktivity se měnily, takže předpokládám, že ta motivace... Od doby, co jsem založil People.com, se to změnilo 100%, protože to bylo 2002 a tenkrát to byl projekt úniku z korporace, tak bylo několik let hledání, co já to vlastně dělám. A pak to téma byla humanizace firem, jo? Že jsem si začal všímat, kolik lidí dělá něco, co prostě vůbec jen netěší. A myslím si, že jsem dost dlouho nechápal úplně veškerý ten kontext, jo? Ta veškerá práce na hovno. Slyšel jsi ten termín? David Graeber bullshit jobs termín. Jo? Že je to práce, kterou kdyby jsi zrušil, tak si toho nikdo nevšimne, nebo se lidi zaradujou. A teď vlastně ti dojde, že těch výzkumů na to je hromada, že 37-50% zaměstnanců považuje svoji práci za zcela zbytečnou. Jo? Že to je prostě jako šílený, každý druhý skoro. A teď o tom jako přemýšlíš, zkoumáš to a přemýšlíš o tom, jak je to možný vůbec. Čím to, jak to, že to dovolíme. No, tak zjistuješ, že v DNA našeho ekonomického systému je potřeba růstu. Že kdyby jsme nerostli, kdyby firmy nevykazovaly růst, kdyby stát nevykazoval růst, tak prostě je problém. Takže my prostě musíme růst. A aby jsme mohli růst, tak jedna ze strategií je vymýšlet zbytečné produkty, zbytečné služby, které vlastně nikdo nepotřebuje, ale které přes marketingovou manipulaci se dají velmi dobře vysvětlit. A tak najednou ti vznikne hromada branží, které opravdu, kdyby nebyly, tak si ulevíme, jo? Různý telemarketing, různý poradci, různý prostě middle management, celý ten establishment jako v těch korporacích. Takže je tady hromada prostě práce, která ještě, je tam zajímavý odsázek, která čím zbytečnější je, tím je zpravidla o to líp honorovaná. Víš, když si vemeš prostě firmní právníky nebo finanční poradce, manažery, kolik berou a pak kolik berou učitelé, zdravotníci, zedníci, zemědělci, řidiči, tak tam vidíš obrovský rozdíl. A taky ti dojde, že čím zbytečnější ta činnost je, o to víc tam musíš jako zvenku pumpovat motivaci, protože by to nikdo jinak nedělal. Takže to je něco, co mě, myslím, že to tam je jako červená linka, protože já byl vychovaný jako v takovým, že jo, babičky, válečná generace, v takovým úsporným režimu, jakože prostě se nevyhazuje, nemrhá se, jo, je potřeba šetřit. A já tohle považuji za obrovský mrhání, jo, lidma, vlastně těma přírodníma zdrojema, časem, vším, jo, že kdybychom mohli dělat něco, kdybych mluvil moc dlouho, zastav mě, já jsem vždycky se úplně jako natknu. Takže tohle je takový, jo, jak prostě tu práci vlastně přenastavit tak, aby byla zase zdrojem radosti a užitku pro druhý, aby ta práce prospívala, aby to bylo opravdu k něčemu, tak jak každý z nás to cítí. Ale trouble je v tom, že když všichni sedějí, tak taky sedíme, že jo, prostě to je jako přirození, že když všichni mají práci na hovno, tak taky prostě máš na hovno, vůbec ti to jako nepřijde divný. Nepřijde ti divný, že v 6 letech naženeme děti do školy a učíme je tam už od malička tu práci na hovno. Něco, co je vůbec nebaví, výměnou za známku a za vidinu toho, že se dostanou dál. To je prostě tak špatně, to se prostě musí reformovat, jinak prostě s námi amen.
že jo, jako planeta se prostě vyčerpává, voda, vzduch, půda je otrávená, prostě nikdy v historii nebyl takový rozdíl mezi íbr bohatejma a chudejma, jo, že máš dneska 8 nejbohatších lidí vlastní tolik, kolik polovina nejchudších lidí na této planetě, to znamená, ty už bys je prostě mohl naskládat do jednoho auta, ty nejbohatší. Loni to byl ještě double decker, loni to bylo 62 lidí, dneska je to 8. A tohle je pruser. Nevím, jestli jsi narazil na Gini Index, jestli se o tom bavíte ve škole. Corrado Gini, italský statistik, který definoval Gini Indexem měříš rozdíl mezi bohatýma a chudejma. S tím, že čím větší ten rozdíl je, tím víc klesá kvalita života v základních parametrech. Jo, doba dožití, zdraví, obezita, jako úplně jako překvapivý věci, vůbec by tě nenapadlo, že to bude mít takový vliv na nás, ale je to prostě průser. Jako velký rozdíl mezi bohatýma a chudýma je velký průser, který se týká nás všech. A vidíš to na Okamurovi, na Babišovi, na Trumpovi, to jsou prostě, je to velká nejistota, je to situace, kdy prostě kolik lidí nestíhá se složenkama, že jo. A teď je vlastně nenapadné se podívat do sebe a trošku s tím něco udělat a pochopit tu hru, která se tady hraje, což ovlivňuje tvůj život do obrovské míry, až 80% se říká. No a pak stačí, aby přišel Okamura a řekl, hele, to jsou muslimové, kteří za to můžou a Evropská unie za to může. Babiš přijde a řekne, to jsou ty zloději politici tady a my to za vás vyřešíme. No a pak šup, lístek a najednou tady máš prostě, že jo, v historii těchto těch situací už pár viděla. Takže se to prostě týká nás všech a to mý téma vlastně je, vidíš, jak je to jako košatý, jo, že je práce, jak to teda udělat, aby zase byla radostná a užitečná, je spolupráce, jak to udělat ve firmě, aby tam ty lidi mohli být lidma stále a aby ta firma byla slušná a zodpovědná, aby to bylo k něčemu. A obecně myslím si, že mně jde o aristotelovský dobrý život, aby ta společnost umožnila žít podle toho, jak to uvnitř cítíš, tak, aby ten život byl prospěšný a radostný. Takže takový jako vlastně hlavní téma je dobrý život a podtémata jsou práce a slušná firma. Takže všechny ty věci, co děláš, tak to vlastně... Mi spadej do tohohle všechno. No, mám hromadu samozřejmě koníčků, že jo, mě jako baví jídlo, jako konzervace, baví mě komunity, baví mě znovu objevování takových jako starých babských rád, ale jako profesně se věnuju práce, firmy a dobrý život. Já tady mám právě poznámku, jako jestli si zastáncem taky toho, co je dneska myslím moderní, jako dělej jednu věc, buď v tom nejlepší, protože děláš to teďka jakoby no. Vícero, takže myslíš, že je lepší dělat prostě víc věcí? Já nevím, jestli je na to nějaká rada, já si myslím, že ty seš ty, já jsem já, jsem prostě blíženec, někdo říká, že to je tím, já prostě potřebuju život pestrej. Dost věcí mě pálí, čtu dost blbý knížky a sleduju možná pomílený vědce, takže jsem dost jako pesimistický, co se týče budoucnosti. A nepřijde ti to, že tříštíš tu pozornost? Jako, že kdybys třeba někdy dělal výplkom, tak bys vydával jako jenom ty nejlepší knížky? Mě by to nebavilo. Já potřebuju fakt pestrost. No. Tak jako samozřejmě... Že jo, dalo by se o tom uvažovat na nějaký škále, od prostě jako milion projektů po jeden a teď mě to samozřejmě táhne jako k mnoha věcem a furt, když si s někým povídám a někdo mě prostě o něčem vykládá, já si vždycky dovedu, já mám obrovskou představivost, tak si dovedu představit, co by se s tím dalo udělat a hned zvedám ruku, že jako do toho jdu. Že jo, a teď jsem dobrovolničím ve škole svých dětí, tak to je taky neustále, se tam něco jako potřebuje, tak já vždycky jako taky ve čtvrti se snažím být aktivní u nás. Takže se s tím nějak snažím, jako každý máme nějakou přirozenost, tak já prostě s tou přirozeností se snažím nějak naučit žít. Táhne mě to k té rozkročenosti, vím, že když je toho moc, tak je toho příliš, takže sekám a všiml jsem si, že mám období, kdy nabírám a období, kdy sekám. Takže je to tak jako, celý život byl takovejhle a já to prostě mám tak, že potřebuji to mít pestrý, no. I když si myslím, že ta linka tam je jako dost dřejmá u mě, že to jako není hodně věcí, že to je prostě, mě zajímá ten život, mě zajímá lidská společnost, aby to bylo lidský, aby to nebylo o prachách a o strojích. A ty práce jsou jedny dveře do toho tématu, firmy jsou druhý dveře a ty filozofický životní témata jsou třetí dveře. A je to vlastně furt pro mě o jednom. Jo, vzdělávání je další, jako vlastně jsou dveře. A tak...
Nevím, jestli jsem odpověděl, ale... Jak se díváš na peníze? A taky třeba, jak se díval na ty peníze, když jsi vyšel z toho korporátu? Když jsi zakládal tu firmu a možná se potřeboval uživit? No, to je obrovský. My jsme mohli dělat video jenom o tom. No peníze... Peníze, obecně peníze jsou výborný komunikační nástroj, který nám pomáhá s barterem, který je lidskou přirozeností. Pokud jsme si o tom povídali, jsme zapli tu, ten foťák, tak pokud je barter složitý, že já chci něco jiného, než máš ty, ty chceš to moje, tak pak už je to složitý a peníze se pak hodějí. Pokud jsou centrální, tak tam je problém toho, že vznikáš z dluhu, že je tam úrok a že nejsou v DNA centrální měny, není umožnit transakci, tu komunikaci, ale kontrolovat trhy. Takže tam vidím problém. Proto si myslím, že vidím budoucnost v tom, že tyhle ty centrální měny doplníme i místníma měnama. Vidím budoucnost v Bitcoinu, daleko větší než je dneska. Vidím budoucnost v LED systémech, v časových bankách, víš, o LEDu, v různých směnných systémech, protože je důležitý uvědomit si, že nad všema penězma stojí potřeba nějaká. Ty něco potřebuješ, já něco potřebuju. S tím, že koupit si něco je jenom jedna z mnoha možností, jak si to něco pořídit. Ty ses narodil do kapitalismu víceméně, nebo si vyrost. Já pamatuju ještě v období, kdy kromě koupení, dneska je to vlastně jako, něco potřebujeme, koupíme to. To je ten způsob, anebo je to minimálně ten dominantní. Když jsem, já v dětství si pamatuju, když se něco potřebovalo, tak si to vypěstujeme, nebo uděláme, nebo opravíme, nebo se skočí k sousedom, nebo se řekne strejdovi, nebo se to koupí z druhé ruky. Nebo tyhle potřebujeme to vůbec? Víš co? Takže to mně přijde taky důležitý pro debatu tady s celospolečenskou, že je mnoho jiných způsobů, jak si něco pořídit s tím, že problém je, a zase mě když tak stopni, jo, protože to je, to se strefil do tématu, který jako je velký, no. Že jako trouble je taky v tom, že nemáme dost jasno v tom, kde je naše dost, ve společnosti, která stojí na růstu a konzumu, kdy neustále jsi konfrontovaný s tím, že jsi blbej, pokud jsi nekoupil tohle, nebo tohle, nebo tohle, méně cenej, pokud nemáš ještě tohle, a ty máš ještě starý mobil, ty ještě nemáš auto, ty ještě nejsi ve vlastním, jo, co to máš za košily, co to máš za boty, foťák starý nějaký, tak tam je trouble v tom, že se nám ty potřeby smíchaly s tužbama, který nám rozmíchává marketing, že jo, a média a tohleto všechno. A to je taky veliký otazník, co my vlastně potřebujeme. Že jo. A jestli si to teda nepletem, že Tomáš Sedláček o tom hezky mluvil, 5 stejků, jako už si jako nedáš. Že jo. Nebo když máš dvě ruce, tak udržíš ty dva iPody, ale jako třetí, jako kde už, kam už to jako dáš. Jo. Tak to je taky jako veliký otazník. A když tam dáš ten osobní pohled, jak jsi vnímal třeba ty peníze dřív a jak vnímáš dneska? No dřív jsem... Já jenom jako chápu to tak, že ty potřebuješ vždycky ty dvě strany té transakce. To znamená, i kdyby ty se jako rozhodl to změnit sám, tak vlastně budeš mít okolo sebe všichni ty ostatní, co pro něž je, jako jsou ty peníze ten dominantní způsob změny dneska. No počkej, no možná ne, jo, protože peníze, které dneska cirkulují po této planetě, veškerý ten objem, a že se to spočítat dá, tak jenom těch zdrojů je mnoho, ale většinou zjistí, že 0,5 až 2% všeho, co cirkuluje, se používá k tomu původnímu významu, k té směně zboží a služeb. 99,5 až 98 jsou nějaký dluhy, deriváty, používají se k tomu, aby se někde kumulovaly a dělalo to další peníze. Jo? Takže to je taky, myslím, důležitý uvědomit si, že prostě peníze jsou fakt komunikační nástroj a že jsme si to trošku popletli, ale bohužel ty centrální měny v sobě mají schopnost vydělávat peníze, že jo? Dej si to na správný, jak se to říká, jako peníze by měly vydělávat, že jo? Tak se jako nad tím zamyslí, jak můžou peníze vydělávat, jak úplně správně by to mělo být, že ty bys měl vydělávat tím, že nabídneš nějakou hodnotu, ale jak můžeš vydělávat tím, že někde jako si slíš jenom prachy, to je přece jako blbě. Když jako celospolečenský.
Tak tohle já jsem si samozřejmě dlouhá léta neuvědomoval a peníze pro mě byly přesně takový to, co se jako kumuluje a množí. A čím víc, tím líp, že jo? Protože čím víc peněz máš, v to věříme v naší konzumní společnosti, tak o to víc svobody máš, protože to svoboda je to, co se kupuje. Jo, to je to, co jsou ty jako mýty, v který věříme. A v to jsem taky věřil, že jo? Že prostě jako koupíš byt a dům a auto a pak, když už nevíš, co s tím, tak koupíš další byt a chatu a jachtu u moře a vlastně pak se v 35 zbudíš v noci spocenej, krize středního věku a řekneš si, ježiš, ty, já všechno mám a úplně prázdno vevnitř. Co to je za život vlastně, jo? Teď já vlastně jenom makám, vydělávám prachy, vůbec nejsem s těma svýma lidma, ty, kdy já jsem byl vlastně s kámošema. Jo? Jestli už máš děcka, jestli vůbec, protože to nás brzdí, že obere to peníze, tak to oddalujeme, anebo je vůbec nemáme, tak prostě, jo, jako trvalo mě, než jsem na to přišel, teď se na to dívám takhle, že prostě je to skvělý směnný nástroj, ale přál bych si, kdybychom uměli se od těch centrálních měn posunout k těm, který opravdu umožňují směnu, který nebudou nástrojem na ovládání trhů a akumulaci bohatství, protože v podstatě systému je, že bohatý bohatnou a chudý chudnou. Ty, kteří půjčujou, tak bohatnou, ty, kteří si půjčujou, tak chudnou. A to je prostě průser, o kterým jsme už mluvili, že se ti rozevírají nůžky mezi těma bohatýma a chudejma. A v době digitálních platform je to rozevírání ještě rychlejší než kdy předtím. Že jo? Exponenciálně všechno roste. No a ta cesta je teda, kde? Ta cesta? Ta je, cest vede mnoho, ale všechny cesty podle mě vedou k peer-to-peer ekonomice. V tom já vidím budoucnost. V tom, že my zase dokážeme fungovat jeden s druhým. Že prostě tenhle dělá to, tenhle dělá ono. Že? Jak se to zpívá v pohádkách, jak se o tom vypráví. A teď, jak říkám, cest vede mnoho. To může být, já nevím, hele, já jsem teď založil na Facebooku modřanský blešák třeba. Což je zase jako svádí to sousedy dohromady, aby tam mohli nabídnout, co nepotřebují a koupit si něco z druhé ruky. Děláme sousedské sešlosti, založili jsme KPZ-ku, což je výborný model, že jo? Komunitou podporované zemědělství nebo komunitou podporovaný biznis, kdy máš prostě hospody, které jsou podporovaný štamgastama. Včera předevčírem jsem seděl s kamarádem, který teď vyvinul nějakou platformu pro demokratický vlastnictví firem a pro demokratické řízení firem. Demokratické řízení to už umíme, ale demokratické vlastnictví je docela zajímavý. A říkal, že na to můžeš udělat vlastně cokoliv a že jeden z projektů, který je tam někde zaparkovaný, tak je mobilní síť vlastně nás volajícíma. Víš, jako že prostě, že to není jako Google, Facebook, Airbnb a Uber, kde někdo vlastní, pár lidí vlastní nějakou mega platformu a všichni ostatní jsou na té platformě závislí a vlastně to úplně jako brání konkurenci, která už prostě do té branže v životě nemůže vlíct, protože je to tak velký. Tak my se od toho musíme podle mě posunout k tomu, kde ten internet byl někdy v 90. letech, kdy se to ještě tvářilo, jako že to bude peer-to-peer, že nás to fakt propojí. Tak v tohle věřím, no. Zas to říkám moc komplikovaně. Mám tady poznámku experimentování, nebo život jako hra. Jako experiment, jak ty to vidíš, nebo předpokládám, že jsi taky nevěděl, kudy ta cesta povede. Vůbec. A jakým způsobem ses vlastně k tomu dostal, nebo jaký je ten tvůj vývoj, nebo jaký je ten tvůj přístup k tomu, jako podívám se na něco, jak jsi říkal, že máš ty nahoru dolů. No. To je asi součástí jakoby tady toho mindsetu, že jo? No, já myslím si, že jinak to nejde. Jinak to není život, ale jinak je to živoření, nebo spánek, nebo přežívání, nebo pokud neexperimentuješ, pokud nejdeš do neznámých poloh, pokud nemluvíš s novejma lidma, nejdeš do nových projektů, necestuješ do cizích zemí, pokud se nebavíš s lidma, který to mají úplně jinak, tak prostě seš v zóně komfortu a jako se svalama ti to atrofuje. Prostě jako necvičíš, nelezeš prostě do tý, že jo, zóna učení, prostě, že prostě jedeš úplně do pytle a teď nevíš, jak to dopadne, nebo prostě. Já mám teda dar v tomhle, ono je to prokletí dost, ale dar v tom, že moc jako nevidím detaily a jsem takový jako založením střelec. Takže já nemám problém jít jako do mnoha věcí, kde hodně lidí by se bálo. Já nerozumím moc penězům, co se týče takového toho tabulky a tohle, jo, že já jediný, čemu rozumím, je, že na účtu je plus a intuitivně cítím, že to jako nějakou dobu půjde a to mě dovoluje právě se pouštět do různých věcí,
který někdy jsou průser a někdy jsou prostě jako krok dál, že prostě říká, tyvo, paráda, dobrý. Nějak to vyhledáváš, nebo to necháváš taky nějak jako na sebe vypadat? No, dost si myslím, že poslouchám břicho, kde mě to jako někam táhne. Mě prostě nějaký věci táhnou, že jo? Mě prostě jako zajímá bída, nespravedlnost, plundrování, drancování, prostě mě to nedělá dobře. A já s tím chci něco dělat. Nedělá mi dobře, jak tady oddělujeme. My jsme taková oddělená společnost, všim si, jak jsou lidi oddělení, oddělení od sebe v odděleních a jak vlastně oddělujeme děti do první třídy, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, že oddělujeme dějepis od zeměpisu, od přírodopisu, od občanské nauky, je to oddělený, ten jeden život prostě oddělíme. Orl od interny, od kožního, od já nevím čeho prostě, všechno je oddělený. To znamená, že děti jsou oddělení od starých třeba, jo? A to je úplně blbě pro tu společnost, aby mohla fungovat lidsky, radostně, aby to byl dobrý život. Takže to třeba jsou takové věci, že jak zavíráme ty starý lidi do těch domovů, důchodců a LDN, a teď já tam prostě jako, mě úplně jako bolí, nebo ty děti v těch školkách a školách zavření, jo, to, což jsou jako obrovský státní hlídací služby nebo soukromí, aby ty rodiče mohli vydělávat a pak konzumovat, jo, což je to, jak furt máme pocit, že potřebujeme další věci. Takže a já vždycky úplně zapomenu, co se ptal, jenom se vždycky rozjedu. Experiment jako... Prostě podle mě to táhne. A pak samozřejmě furt na mě někdo něco hází. Hele, jako pojď do tohohle. A já 99% odmítám, že mám pocit, že mám dost jako jasno v tom, co chci dělat. A teď jakoby v těch mých věcech pak to nějak jako se samozřejmě jako větví a dost často to není vůbec po mým, ale je to jako jedu si, snažím se dělat s lidma, s kterýma to máme podobně hodnotově, na věcech, který prostě mě těší. Já samozřejmě mám hromadu práce na hovno, taky, jo, mám nějaký reportingy, co se týče knížek a hromadu mailů, který prostě nechci vůbec na ně odpovídat, úplně se mě z toho chce zvracet někdy, je toho jako... Ale to gro, ta podstata je prostě radostná a snad i prospěšná. A je to, bych řekl, fakt řízený tím, což je to možná jedna z hlavních věcí, kterou jsem se naučil v životě, kterou, jestli bych mohl poradit jako dvojnásob, že mě je dvakrát tolik než tobě skoro, nebo lidem typu student, jak jsi říkal, tak prostě poslouchat břicho, prostě poslouchat, nebo tělo obecně, protože ono to tělo ti řekne, kde máš být. Prostě když ti je někde dobře, tak je důležitý zatím jít a sledovat to, čím to je, že ti je dobře. A když ti někde blbě, tak já bych to nerval, jo. Zkusil bych zjistit, čím to je, možná jsem se blbě vyspal, možná tam zrovna měl někdo blbou náladu, ale pokud je dlouhodobě mě někde blbě, no tak já tam nechci být. Já můj život, můj i jejich život je příliš krátký na to, aby jsme spolu něco dělali, pokud to vidíme takhle rozdílně prostě, tak v tom mě přijde podstatný naučit se vnímat to tělo a pokud ho nevnímám, ono onemocní, jo, to je taky jako, jo, prostě jako nemoc je vždycky důsledek toho, že jsi někde blbě, že prostě děláš něco proti sobě, proti tělu. Ale mám tady poznámku sociální sítě, což je taky jako dost široká oblast, mně přijde, že vlastně, kdyby nebylo sociální sítí, tak já tě vůbec neznám. Že jsi tam hrozně moc aktivní. Zajímalo by mě vlastně proč, jak jsi na to vůbec přišel. Jsi říkal, že máš taky, jsi měl problém s vystupováním a podobně. Jak jsi na to vůbec přišel a jako, jakou roli to sehrálo v tom, co dneska děláš? Protože mně přijde, že to je docela skoro jako klíčový aspekt. Bez sociálních sítí já nevím, kde bych byl, to je pravda. V roce 2007 já jsem začal blogovat a blogovat jsem začal proto... Prosím? Že to je 10 let. No, 10 let výročí a to jsou... Jako a těch blogů bylo víc, jo, do kterých jsem přispíval, to je, nevím, 1500 článků a že já se docela s tím mažu většinou, jako hodně toho je. A psát blogy jsem začal proto, že jako tvoje forma exprese třeba je, že uděláš web, tak já rád píšu. Já prostě, mně se dobře formulují myšlenky, když píšu, dochází mi to. Takže prostě najednou přišel blog, já jsem se dozvěděl o tom, že existuje něco jako blog. Kamarádi prostě říkali, hele, víš, Guy Kawasaki, myslím, říkali, hele, víš o tom, že on jako tenkrát jsme řešili web,
Říká, víš, že on má udělaný ten web, takže má na první stránce blog a on je taky takový psavý jako ty, tak ty chceš to udělat stejně? Říkám, ty vole, dobrý. No a pak šel čas, že jo, Facebook nějak vznikal v té době tenkrát, ne? 2007 byl takový rok přelomový, kdy vznikaly všechny tyto platformy. Tak vlastně ani nevím, kde se pak objevil ten Facebook, Twitter, LinkedIn, tyhle ty různý jako srandy, a na který vlastně, když to dáš, tak lidi tam chodějí pro ty informace. Tak vlastně přesto já jsem se potkal s hromadou lidí, ty myšlenky se prostě dostaly tam, kam by se normálně prostě nedostaly. Paráda, skvělý nástroj, jenomže, že jo, jako nic není černobílý, tak je tam velký průser. A ten průser je v tom, co se jmenuje, taky můj relativně nedávný objev, kaptologie, jsi si narazil, kaptology. Kaptology je obor, který se studuje na Stanfordu, možná někde jinde, a který je o tom, jak tyhle ty technologie, tyhle ty nástroje, tyhle ty Facebooky a různý jiný aplikace udělat tak, aby se od toho nemohl urvat. Aby to bylo ještě víc závislostnější. Takže jak to pípe, jaký tam má barvičky, co dáš do toho newsfeedu. A vlastně zjistíš, když to zkoumáš, že ty absolventi tohohle toho oboru ze Stanfordu pak jdou pracovat do Apple, do Facebooku, do Google a že vlastně tam vyvíjejí úplně stejný algoritmy, na kterých běžejí mašiny v Las Vegas, takový ty, jak tam ten algoritmus rozhoduje o tom, kolik ti vypadne peněz, abys ještě chtěl hrát. Tak tady ve Facebooku se rozhoduje o tom, co ti dají do feedu, abys tam ještě chtěl chodit, aby to ještě bylo jako zajímavý, ale zároveň, aby, víš, jako opatrně. Takže je to velmi, velmi závislostní věc. Je to průser u dětí. To já vždycky jako brečím, když vidím děti u Facebooku nebo děti s mobilem chytrým. Já nemám chytrý mobil třeba, odmítám. Jo. Já mám tady tohleto, vrátili jsme se. Nechci mít internet na cestách, já prostě jako potřebuji být offline. Vrátili jsme se ke státní lince, nebo státní, není státní, není nic státního, že jo, všechno je soukromý, ale k pevný. A v tom já vidím jako obrovský plus ještě teda, průser vidím v tom, že je to těch pár gigantických platform, který se dneska do velké míry živějí tím, že prostě prodávají data, kterými jim tam necháváme. A to je to velmi nebezpečný. Je to nebezpečný, protože nám ostatním nedovolují vstoupit do této branže. Prostě je to jako monopol, je to prostě zlý. Když vidím, co se stalo z Google třeba, že Google už není Google, Google je Alphabet a biznesem Google už není internet, ale kupování firem, že kupují jednu firmu týdně, tak mě to leká, jako mnoho jiných lidí to leká, jo? Že už jako je možná narazil na debatu z národní třeba i jako Facebooku, jo? Nebo Google. Antimonopolní zákon ve Spojených státech, jo? Že je to prostě, uvidíme, mě by zajímalo a morální dilema, který já řeším, že mám v období teď, kdy používám dost dominantně Facebook pro šíření informací. A zároveň vidím, jaký je to průser, že prostě na Facebook klikáš, když seš prdeli, když prostě nejsou tam lidi blízký, nebo když seš rozhádaný, když seš sám, tak jdeš klikat na Facebook, aby si vytvořil tu iluzi, že jsi s někým. Že je to strašně závislostní a že vlastně ten Facebook řídí to, co vlastně ty tam děláš. Jo. A že je prokázaný, že prostě to zvyšuje depresi, protože tam lidi házejí ty svý dovolenky a ty děti, jak se jim rodí. Takže tam já mám morální dilema a přemýšlím, jak to půjde dál, ten vývoj, když jako vy vlastně dávám obsah na Facebook, tím ještě vlastně pomáhám Facebooku ještě se zvětšit, pak vlastně jako vedu lidi k tomu, aby se tam dívali, jo, takže jako podporuju ještě tu hrůzu, ale já nevím momentálně, jak jinak tu informaci k těm lidem dostat, že ten Facebook opravdu bohužel funguje. No. Zkouším obnovit newsletter teďka, který jsem v minulosti několikrát měl a pak jsem ho vždycky zrušil. Používám LinkedIn, ale to jsou takový ty spíš jako business témata. Takže pro mě veliký otazník. No. A znárodnění je cesta? Záleží, co si pod tím představujeme. S tím, že když použiješ slovo znárodnění v postkomunistický zemi, no tak jako to je červený hadr na bejka. Jo. To je prostě, to seš hnedka komouš. Jo. Ale nevím, co se s tím bude dělat, ale pokud se to nestopne, tak prostě je velká pravděpodobnost, že bude nějaký válečný konflikt, je velká pravděpodobnost, že bude velký průser, protože to všechno přispívá k
vem si mezi těma osmi, kdo je mezi osmi. Že jo? Mezi osmi je Bezos, Amazon, mezi osmi je Zuckerberg, Facebook, tam jsou všichni tyhle ty týpci, tam je z Oraclu ten týpek, to jsou všechno tyhle ty jako týpci z těch velikých platform. A jak říkám, prostě Gini index je neúprosný. Tam, kde se ti to prostě urve ze řetězu, tak tam jsou prostě obrovský sociální konflikty. Otázka je, jestli se to nedá stlumit, vyřešit bezpodmínečným sociálním příjmem nebo nějakou takovouhle věcí, ale něco se prostě bude muset stát, protože jako máme našláplo na průse. Já vím, jestli tohle bude někde jako někdy viset, ale až se to podíváme za 5 let, uvidíme. Ale něco se musí stát, není to udržitelné vůbec. A brzo se to bude muset stát. Nevím. Ale abych odpověděl na otázku, skvělý nástroj, ale je tam velký průser v tom. Jak řešíš lidi kolem sebe? Protože že to říkal ty, to, že jsi tím, s kým jsi. Často se to umíná, že jsi průměr 5 lidí, jsou ty nejbližší a tak. Tak jestli nějak jako vědomě řídíš jo. Lidi, kteří tě obklopují? Snažím se. Já se možná ztratím z téhle otázky, protože je to 4 roky, co my jsme byli dost jako, jak to říct, jo, to komplikovaný. Prostě 4 roky jsme teďka v novém domově, kde já se snažím žít, nejenom bydlet. Což je taky jako rys naší společnosti je, že byt dneska nebo dům je spotřební zboží jako košile nebo boty. To se prostě tam se chvilku bydlí a pak se odstěhuješ větší, lepší, prostě za prací a tak dále. Já si myslím, že to je špatně, že je nutný, aby se byt nebo dům stal znovu zase domovem. A domov pro mě je tam, kde jsou vztahy, tam, kde prostě máš, tam, kde zakořeníš, tam je to sociální pojivo. Protože teprve potom můžeme fungovat jeden s druhým, aby jsme nebyli závislí na těch korporacích. Teprve potom si můžeme vzít ten život na zpátek a vrátit se možná k těm hodnotám, které tady už jednou byly. A to je to, o co já se snažím. To znamená, ťukáme na sousedy, sousedi chodí k nám, sdílíme, rozřízli jsme plot ze sousedem, máme branku, sdílíme sekačku, vrtačku, žehličku, prostě všechno. V pondělí pečeme husy se sousedama třeba. Předevčírem jsme měli bezobalení, KPZka, že jo, mám 35 modranských rodin, ve škole budujeme komunitu. Vlastně všechno je to o tom, aby jsme chtěli být spolu, že jo. Slušná firma CZ je takový můj teďka velký srdeční projekt a tam se taky snažím, aby vlastně jsme chtěli být spolu. Já se bojím trošku zase toho slova komunita, taky už mám pocit, že nám zesmrádlo a hodně lidí, kteří si vzpomínají na komouše, tak pro ně je to komoušský, ale je to vlastně pospolitost, jsou to vztahy, je to to, že vlastně chceš být s těma lidma, jako něco s nima máš společného. A dělám to všechno proto, co říkal Freud, Leben und Arbeiten, je prostě základní recept na štěstí. To znamená blízký vztahy, smysluplná práce. Takže když jsi obklopený blízkýma lidma, tak tě je prostě dobře. Nemusíš mačkat Facebook, je prostě tě dobře, je to ta základní, co potřebuješ. Jsme společenský tvor a dělat něco smysluplného s blízkýma lidma, no, tak to je jako, to už jako, to je lepšího. Takže jak si vybíráš třeba lidi, se kterými spolupracuješ? Já si myslím, že základ je, blbý je ťukat, myslím, že jako, hele, já se tady nabízím, jo. Takže mně přijde důležitý nějak sdílet svůj příběh, aby bylo zřejmý, že to je ten člověk, který má tohleto proč a má tyhle ty hodnoty a pokud mě to zajímá, tak já s ním chci něco dělat. Což já relativně dělám, tím, jak se exponuju, nebo jak se to řekne, tím pádem mě furt někdo na ty dveře ťuká, anebo pokud někoho chci, tak já někde napíšu, prosím, hledám. A ty, co se mě přihlásejí, tak už je to jako pročištěný těma hodnotama, takže je to pak jako krásný a vlastně chci být se všema. Plus, jak jsem furt na nějakých workshopech a přednáškách, tak já, jako těch lidí je hodně a je to celkem snadný. No. Takže se snažím tímhle tím způsobem vědomně si vybírat a budovat to. A pak mám samozřejmě rodinu, kde je to, jako tamto hodnotově často je úplně jinak, ale je to rodina a pro mě rodina je prostě základ. A přátelé. Přátelé taky jsem potkal, když mi bylo 9, když mi bylo 18, když mi bylo 22, kdy ty hodnoty byly úplně jiný. A tam, ale ty lidi jsou někde hluboko v srdci a prostě tam taky patří. A mně přijde důležitý nějak
jako učit se mít rád, což je jedno z důležitých věcí, co se učím. Tak jak to umějí děcka, víš, nebo psi, jakože tě prostě bezpodmínečně berou. Ne za něco, víš, že to není takový ten kšeft, kdy ty uděláš něco a já výměnou udělám něco pro tebe a pak teprve se jako máme rádi. Tak se jako učím vlastně, jako nejlepší, nejtěžší je to v tom intimním vztahu s tou Péťou mojí, že jo, to prostě je jako úplně nejtěžší, jako nevlastnit, jo, jako vlastně, jako nastavit to tak, aby ona mohla být opravdu svobodná ve všem. No a v těch ostatních vztazích je to samý, tak takhle nějak to jako mám. A je pro tebe rozdíl mezi spolupracovníkem a tím kamarádem? Ne, já to nemůžu mít takhle, já můžu dělat jenom s lidma, který jsem ochotný si pozvat do obýváku. A mám samozřejmě, je potřebu, aby to bylo na prvním místě hodnotově vyladěný, teprve potom řeším odbornost. Jako nikdy se mi nevyplatilo dělat s odborníkama, který by to měli hodnotově jinak, to prostě nejde. A jak se pohybuju ve firmách a věnuju se tomu tématu, tak jako vidím, že to není ta cesta. To je 20. století, kdy ty si nemusel mít lidský vazby, nebo naopak ty lidský vazby byly problém, že jo? Tak ty si chtěl ty odborníky. Ale dneska je to v obráceně. Prostě první jsou hodnoty, musíš to prostě nesmí tě bolet břicho, musí tě být příjemně, musíš chtít s těma lidma bejt. Takže mě to splývá dost jako kamarádi. A pak teda mám ale problém, plus on je takový jako komplikovaný ten problém, ale že dost často zapomínám na přátele, jako ty svý starý přátele, že dávám přednost těm novějším kamarádům, lomeno kolegům. A to je prostě špatně. No. Jo, takže to se nějak snažím si připomínat a buduju si nějaký systémy, které mi s tím pomáhají. Tak super, to mě zajímalo, jak to... No, přes Péťu třeba, manželku svoji Petra, což je pro mě vztahový vzor, to je prostě, že jo, za prvý ona je žena a ženy to u mě. To jsou kámošky, si furt volají a úterý, středa, prostě furt jsou spolu, furt něco někde. A takže ona mi to umí připomenout, ona umí za nás prostě se postarat o vztahy, které jsou společný, sdílený. Já, jak jsem s ní, tak pro mě ona je ta inspirace a pomáhá mě to vidět. A pak já si to prostě musím napsat. No. Já si občas musím napsat pro mě ty důležitý, jako mapa. Já jsem prostě bez mapy dost často, jak je ten svět komplikovaný a navazuju na to, co se s ní ptal, na tu moji rozkročenost, že toho mám hodně, tak to je jeden z blbých důsledků, že jak toho je hodně, tak já můžu zapomenout na ty svý lidi. Takže to je jedna z map, kterou já vytáhnu, GTDčko, a teď tam mám prostě ty lidi a vím, že prostě jako musím. No. Akorát mám dost kamarádů podobného ražení, který jsou taky jako, když se neuvidíme 2 roky, tak vlastně jim to žíly netrhá a to ještě komplikuje celý. No. Že mám teďka kamaráda, s kterým se naháním rok, a jako blízký, jako velmi blízký člověk. Mám tady toho afrického kamaráda, s kterým 4 roky jedeme do Berlína. Už, jo? Strašný. No nic, no, tak je na čem dělat. A ty už to nakousl tu rodinu. To mě zajímalo, jak ta ve spojení rodina a biznis, jak to jako nastavil, nebo jak to řešíš, nebo jak to dneska funguje, jako taháš je třeba práce k domů. No, to je těžký tohle. Já... Nebo jestli to máš jako, že život a práce je vlastně to též, čili to neudělíš moc? Je to též a není to též. Když se to moc jako rozmatle a splyne, tak je to maglajs pro mě. Potíž je v tom, že já úplně v tom základu, pokud se teda bavíme o té mý profesi, že já mám různou práci, já mám práci i fyzickou, mám práci na zahradě, mám práci s jídlem a to jako teda miluju daleko víc než to ťukání. Já miluju psaní dlouhých textů, miluju psaní knih, ale je hromada takových těch projektových věcí u Basecampu, kde jako to není úplně dobrý. No. Ale pokud bych se bavil o téhle práci, to znamená u počítače, tak moje základna je momentálně doma. Měl jsem tady v Hubu, ale to jsem teď nějak jsem v období života, kdy mi to nejde tam chodit, tak jsem to zrušil na chvíli. Ale dělám teda z domova. Naše děti chodí, mám 2 dcery, 7 a 11 let, tak chodí do školy. To znamená, to nám dává rámec, v 6.30 se u nás vstává od pondělí do pátku a už teďka chodí sami nebo jezdíme na kole, takže já jsem schopný začít pracovat 7.30 nejdřív, pokud jedou holky na kole a v 8.30, pokud jedou autobusem, pokud jedeme na kole, tak v 8.30 a
pak pro něj jdeme ve 14, někdy 15.30, takže moje pracovní doba, pokud nemám tyhle schůzky, což je období jako teď, kdy vlastně já jsem jenom po schůzkách a teďka třeba pro děti jde Péťa, že jo? Takže já tohle vůbec neřeším a můžu to protáhnout, ale pokud jsem doma, tak já mám tohleto okno jenom jako 8.30 až 14, jo? A dost často jsem jako v přetlaku, že mi to nestačí, protože já už pak nechci pracovat. Já už, když pracuju po tom, co jsou děti doma, tak mě to nedělá dobře. Mě bolí břicho, děti dost chtějí captology, oni chtějí sedět u těch destiček, ono je to jako láká a když mě vidějí, tak to tomu nepomáhá. Jo? Takže já nechci u toho sedět. A to mě to teda jako ta malinká komplikace. Co mi funguje jako příští týden, je, že se prostě seberu a jedu na 10 dní do Portugalska a tam tluču jak blázen prostě od rána do večera, mám jako sprint nějaký takovej a tam já udělám to, co bych udělal za 3 měsíce tady kolikrát, jako neuvěřitelný. A nebo se takhle sebrat i klidně tady na 2-3 dny někde jako odjet na nějakou chatu nebo ke kamarádovi nebo k rodičům a tam prostě jako tluču a posekám resty a jsem schopný se věnovat takovým těm jako psaní dlouhého textu třeba. A pak dost mám zase období na jaře, kdy jsem jezdil hodně po přednáškách a besedách a já jezdím jenom vlakem v zásadě. A teď jedeš prostě do Bratislavy, nebo jedeš do Ostravy, jedeš prostě do Žiliny a mě se strašně dobře pracuje ve vlaku, takže tam jako toho taky hodně udělám. Takže takhle nějak to mám, ale rozhodně to nemám vyřešený a jsou období, kdy mě to jde líp. Musím mít to-do list třeba. Když mám sepsaný, co odškrtám, tak je to skvělý. A když nemám, a vím to, a dost často nemám, nesmím si sednout k počítači s tím, že tam není to-do list a nesmím si sednout k počítači s tím, že začnu jet maily nebo Facebooky. To prostě se nesmí stát, musím jít hned do nějakých jako... A ideálně čím dřív tam sednu, tím líp. Když si dám nějaký takový ty rozjížděcí prostě Facebooky, tak je to pak jako rozbitý. Vím to o sobě, ale nejsem někdy schopnej prostě, pokud jsem nevyspalej, pokud tam prostě, že jo, máme psa, pes v noci někdy vyvádí, někdy jsou nemocní děti, takže jako se zvyšující se únavou se mě zhoršuje schopnost koncentrace. Už jsem začal odpovídat na další otázku. Promiň. Ne, v pohodě, to je naopak super. A mám tady jako poznámku work-life balance, což mi přijde jako zajímavý koncept. Jestli vlastně ty se vůbec tím nějak sotožňuješ, nebo to pro tebe není skoro otázka, ale o tom jsme se tady... Mně ta práce soukromí, jak se překládá work-life? Jak to, no, jak jako to říkáme žijem, česky? No, tak mně to přijde starý, 20. století byl přeci... Víš co, to je možná ještě jako, když tak mě k tomu vrátit, bych zapomněl, jo, ale pruser s prací je to, že tak, jak na ní nahlížíme, tak to zastaralo, prostě se to úplně přežilo, poněvadž práce je pro většinu z nás zaměstnání. Lidi říkají, hledám práci, jsem bez práce, co to slyšíš tyto ty termíny. Přitom, cokoliv děláš, tak je práce, umejš nádobí, obstaráš děcka, jdeš nakoupit, to je všechno práce, akorát... My jsme si zvykli na to, že práce je zaměstnání, to je práce, kterou někdo definoval do nějakého pracovního místa. A proč o tom mluvím? Počkej. Teď... Ten work-life balance. No. Je to jako přežitek. A proto vzniklo tohleto, protože zaměstnání je vlastně způsob, jak vydělat na život. Kde se pak dělají různý hezký věci. Třeba se tam pracuje, ale je to vlastně jako koníček. Takže práce pro nás dneska je, v angličtině to mají hezký, tam mají work a labor. Work je takový to hezký, příjemný a labor je to, za co tě platí. U nás říkáme hákování. Takže práce je hákování. A pokud věříš v hákování, tak pak se bavíš o work-life balance. Já v to nevěřím, já jsem to zrušil. Já nechci říct, jenom pracuju, mám nějaké hákování, kterou jsem říkal, že mám prostě práci, kterou bych normálně nedělal, ale je součástí toho celého. Takže pro mě je to spíš o rovnováze. A já jsem dost často v pytli, jako mimo rovnováhu. Ne vždycky proto, že moc pracuju, někdy je to prostě vztahový, někdy je to, že si nevšímám, co mi říká tělo, tak prostě onemocním. Což může být, zpravidla je to, protože blbě pracuju s blbýma lidma na blbých projektech, nebo
protože tady toho je moc, nebo je to blbý, tak se mi rozbijou vztahy, nebo tam v těch vztazích má někdo nějaký trable, nebo mi někdo onemocní. Prostě je hromada vykolejení, které mě prostě dostávají z té rovnováhy. Já si myslím, že to je život, že to je prostě přirozený, že prostě není možný. Dokonalost je Hollywood a bohové, že prostě jako v životě to tak nefunguje. V životě seš prostě dost často v prdeli a já jsem. Jo, léto jsem měl těžký a prostě to jsem měl vztahový věci. A jen mi přijde důležitý nějak se jako držet těch prostě svých principů, těch svých pevných bodů, který já nějak mám a který mě jako tam vracej. A vlastně to považovat, jako chápat, že je to vlastně součást té hry, že seš prostě někdy prostě v pytli a měl jsem chronický záněty pod zubama, jo, a do dneš furt to řeším, jo. Tak prostě jako vím, proč se mi to stalo, jako vím a snažím se si to přeposkládat tak, aby se mi to nestalo. Jeden zub jsem si zničil na jedné knížce, dva zuby na druhé knížce, jo. Teďka dělám na třetí, tak si říkám, no ty vole. A dost často je to právě z těch sprintů, kdy já někam jedu a prostě tam 14 dní mydlím a úplně si jako zničím tělo. A nevím, no, tak jako téma je to obrovský, work-life určitě ne, ale balance. A přijde mě tam podstatní si uvědomit ty pevné body, což prostě jsou především lidi, což je vnímání toho jako těla a svých potřeb. A je to i ta tvorba, ta práce, to prostě to, že tvoříš něco smysluplného s lidmi, kteří ti jsou blízký. A obecně si myslím, že hákování ničí, zabíjí. Hákování zabíjí prostě. Jako labor je prostě špatně a obzvlášť pokud je to taková ta prekarizovaná práce, jsi na ten termín narazil, jo, což je prostě 20-40% populace. Včera, předevčírem, Tomáš Dombrovský, jsme měli besedu, tak prohlásil, že jsme země směnných provozů, že jo, mraky lidí dělají na směny. Světová zdravotnická organizace už je to nějakou chvíli, řadí nedostatek spánku mezi karcinogeny. Jo, prostě to je úplně jako špatně, takže ta práce, jak jsme ji zdědili z toho 20. století, tak je to ono, že jo, automatizace, že jo, zaměstnání ubejvá, planeta se mění, objevují se tady ty Okamurové, ono se děje strašně moc věcí, které tu práci proměnějí, jo, to už jenom jako, ono se to stane, ale myslím si, že tyhle ty videa, články, konference, knihy můžou pomoct tomu, že to trošku urychlíme. Protože jedna z věcí tady v té části světa nikdy nebylo tak snadné si práci vytvořit. Nikdy nebylo tak snadné prostě se dostat do opravdu jako do rovnováhy dlouhodobě. Jo, samozřejmě vždycky bude platit to, že padáš z kladiny, že jo, to prostě by nešlo. Ale asi tak, no. Tak když se takhle urveš na knížce, tak jak se pak dobiješ? Jak řešíš energii? Ne, já jsem, víš co, to je totiž zajímavý, to možná to taky máš, to jsou i jako workshopy, já mám třídenní workshop, prostě já jsem urvaný fyzicky, ale vlastně jsem jako úplně naplněný. Ta kniha mě to strašně naplňuje. Takhle výlety. No, to taky. Jdeme pryč a od rána do večera někde chodíme a potom já se musím vrátit domů, abych se odpočinul. No. A řešíš potom nějak jako systematicky to nabíjení? Jako? Já bych tak řekl. No tak jako, co mi dost pomáhá a co dost často dělám, ne úplně systematicky, je to jako pocitově, tak já to prostě zahodím všechny elektronické hračky a prostě nechci s tím mít nic společného. A já to mám dost jako, že mi to je jedno, že lidi furt jako třeba čekají, že budu reagovat a rozčilují se, že neodepisuju. A já teda mám zásadu, že odepíšu na všechno, ať je to, což je taky průser, že něco ti spadne do mailu, něco na Facebook, LinkedIn, všude se ti někdo hlásí. Ale vůbec se nestresuju už z toho, že odepíšu třeba za 14 dní nebo za 3 týdny. To já pokud někdo něco opravdu potřebuje, tak ať mě někde sežene. Jako všude jsou na mě adresy, jako dá se to. Jako. Takže myslím, že dělám tohle, že prostě jako vypnu elektronické hračky a jako nedělám nic. Jako a jsi doma nebo mě baví zahrada nebo jídlo, něco jako, že si na něco šáhneš, že zašpiníš ruce, víš, že a máme zahrádku, nebo můžu jet, kamarádi mají prostě zemědělství, že jo, tak máme, že jo, bereme jídlo od Jady Lenharta ze Svobodného statku, tak prostě tam se dá vždycky zajet, vždycky tam je nějaká práce, že jo, můžeš plét nebo přebírat česnek nebo něco. Tak toho chci dělat víc, dělám to a je to pro tu rovnováhu strašně důležitý, nebo prostě sebrat děcka a někde odjet. Důležitý, to vlastně ještě nepadlo, jo, já potřebuju
Je to teda takový, jako někdo to kritizuje, ale my vždycky v únoru, v březnu odjedem. Já seberu děti a Péťu a jedeme do pytle. Jedeme prostě pryč. Takže jsme prostě teď 3 týdny pracovali na farmě v Japonsku, na té Okinavě, víš. A pak jsme chvilku cestovali. Předtím jsme byli 6 týdnů v Izraeli, já jsem tam prostě každý dopoledne psal knížku třeba. Jo, na té Okinavě tam jsem nedělal nic vlastně. A, takže zase teďka prostě únor, že jsem něco plánujem a já pak takhle jako sem tam musím odjet. Jako teďka jsme byli v tom Rusku 14 dní, tak tam taky jsem byl na netu 15 minut denně. Taky to bylo skvělý. Takže pro mě, když o tom přemýšlím takhle nahlas, tak ta rovnováha je dost o tom dodat si tam dost skutečného světa. Do toho virtuálního, v kterým já jsem víc, než bych chtěl. Já nechci být tolik ve virtuálně. Já miluju tohle. Tohle, jako, že tady je skutečný člověk. Vím, že to bez toho nejde, že se přesto skvěle šíří myšlenky, že se přesto potkáme, že to je výborný, ale bacha na tu míru. Míra, že jo, prostě. Zlatá střední cesta. A myslíš, že ty lidi, co nepracují takhle s technologiemi, že je to takové nevysáno? Budejme to má učitel, když přijde z práce. No jasně, když je něčeho příliš, já mám příliš tohodle. Tak samozřejmě, jako když to je vlastně, když se podíváš do jakýkoliv filozofie, tak tam ten odpověď najdeš. Buddhismus třeba, že jo, což je učení vlastně jako radostního života, tak tomu se přezdívá učení střední cesty, že vlastně jako ten základ je v tom, že mezi extrémy ty si vlastně nalezneš tu správnou pro tebe míru. Že jo, Buddha zjistil, že život prostě v nadbytku je peklo, že tě to jako bere energii, že tě to oddaluje od toho, kdo jsi. A život prostě v askezi, kdy vlastně jsi v bídě, tak taky vlastně nemůžeš být tím, kým jsi, protože musíš věnovat energii tomu, aby jsi vůbec jako přežil. Takže je to celý o tom nalezení si správné míry, což je zase v tom světě tady těch závislostních jako ještě taky jako problém, že jo, v té postindustriální společnosti je, že my vlastně vyrůstáme v rozbitých rodinách s vystresovanýma rodičema. A čím víc ty lidi jsou, ty rodiče naši, jsou ve stresu, nejsou k dispozici, šoupnou nás třeba do jeslí nebo do školky, tak o to spíš se ti nevyvine správně mozek a ty prostě pak inklinuješ k závislostem. Což Facebook, že jo, je... A jedeš, mačkáš, prostě kavčo, cígo, prostě rychlej sex, nákupy, Facebook a jsme vlastně jako společnost závisláků, která vlastně jako jenom mačká, chlastá, hulí, kouká na porno, jo, a to je, a zase, pokud všichni sedíš, vlastně ti to nepřijde divný, jo, tak v tom je to stížený. A velká výzva je, my, co máme děti, tak prostě jako jim neudělat takovou škodu, jako nám udělali rodiče, kteří mě šoupli do nevědomky samozřejmě, že jo, lásky plně, mě šoupli do jeslí, mě nebyl rok, že jo, vlastně tam seš bez mámy, bez táty prostě, seš tam s nějakou tetou, ty jo. Takže v tom je to ještě jako těžší, no. S tím buddhismem se nakousl radost, to tady mám taky, jestli hledáš radosti, anebo se spíš snažíš je vidět prostě v tom, co je. Já rozlišuju radovánky od radosti, kde radovánky jsou pro mě potěšení, takový ty dopaminový, krátkodobý, nakopávací, super příjemný věci, které jsem teď vyjmenoval. To znamená Facebook, Cigo, Kavčo, nákup, pokec, skok s padákem, dovča, já nevím co, takový to rychle nahoru, rychle dolů. Radovánky. Radost je pro mě daleko dlouhodobější a hlubší. Díl to trvá, než ji vybuduješ a díl trvá, než odejde a plyne především z toho pro mě, že dělám něco, v čem vidím smysl, co mě naplňuje, což je zpravidla něco, co je užitečný pro druhý s lidma, kterými jsou blízký. A o to se snažím. O to usiluju. Abych prostě vystofreudovo líbenu narbajten. To je pro mě člověče ti úplně nejprimitivnější recept, který ho od doby, co jsem to před lety potkal, tak to je vlastně ono, jo? Že já vím, když jsem v pytli, že jsem zanedbal vztahy, anebo že jsem dělal nějaký blbosti, že prostě dělám věci, které dělat nechci. Prostě vím, že to jsou, možná je to pro někoho příliš zjednodušený, ale mně přijde, že to v tom fakt najdeš.
Takže no, takhle, no. Takže to se snažím nějak kultivovat, tu radost. A ona nějak jako se ozývá. A když je smutek, což mám dost často, tak mám, jo, rodiče, jsem ti říkal, rozbitý, tak já prostě neumím. Už jsem se dneska s mnoha aspektama toho jejich vztahu smířil, ale prostě mě to neumí nebolet. Jo. Vztah s bráchou mám takovej, jako nejsme si úplně blízký, taky jsem se s něčím smířil, taky mě to bolí. Pak stav společnosti, jo, když prostě vidíš to, jak ty korporace tady to jako vysávají tu hodnotu, jo, jak vlastně jde jenom o prachy, bez ohledu na to, co to udělá s lidským zdravím, že vlastně svoboda podnikání je nad svobodou člověka. Mě to bolí, když nám tečou pesticidy z kohoutku. Mě bolí, když prostě musíme vstávat v 6.30 do školy a ty děti já nemůžu dostat z postele. Vím a čteš, že to je karcinogen, nedostatek spánku. Je hromada takových jako věcí, které mě házejí do smutku a přispívají k tomu, že já nejsem optimista, co se týče budoucnosti, když pak ještě čteš, jak to vypadá s klimatem. Jo. Ale mám život jako velmi radostný, teda, jakože... Ale není to takový ten vyhypovaný, víš, jakože zhulený. Ale je to prostě, jakože mám vnitřní klid, bych řekl, jako a někdy se ten vnitřní klid projevuje tím, že se jako tlemíš, ale někdy prostě jsi zamyšlený, dost jsem zamyšlený.